ve sněmovně Kalousek a všichni, jak se jmenují Stanjura, oni tam stále něco říkají a přitom vlastně, já kdybych měl za sebou to, co oni, tak chodím kanálami, nebo bych se vystřelil na Mars, takže nicméně, já jsem rád, že jsem tady a teda od rána chodím po akcích, byl jsem v Prokovském údolí, tam jsme opekali bušty a potom jsem byl Mánes, Praha 1. Praha, jak víte, ta je na tom asi nejhůř celkově z té historie. Nicméně já jsem chtěl říct, že naše hnutí jde do komunálních voleb ze strategií, že my si myslíme, že občané v těch menších obcích si tam mohli dát ty starosty. Nevím, jak je to Příbrami tady historické, nevím, kolik to má obyvatel. Kolik to má? 33 tisíc. No a těch malých obcí do těch 5 tisíc a těch máme 6 tisíc v Čechách, tak tam ty lidi vidí, jestli ten starosta dělá pro ně, nebo co dělá, jestli krade, nekrade, tak tam si to jako posoudíte asi sami. Tady v Příbrami nevím, no pro nás hlavní cíl je vyhrát těch a uspět v těch velkých městech, protože ta Praha je skutečně historicky nejhorší a teďka 17. listopadu budeme mít 25. výročí od revoluce, nevím, kdo z vás byl na Václaváku a já jsem tam teďka byl večer a za nás kandiduje v Praze jeden člověk, který se tam narodil a když jsi tam hrál a dneska večer už tam je skutečně samé herny, samé kasína, holky, drogy a tak dále, takže je to takové místo, které bylo historické a symbolické a bohužel to tam nevypadá dobře. No. Takže pro naše hnutí, my jsme vznikli vlastně jako protest proti tím tradičním politickým stranám. Bohužel s některými musíme sedět ve vládě, ale co už můžeme dělat, když nemáme ten většinový systém, takže to musíme nějak jako vytrpět a ta vláda samozřejmě taky jak funguje, ta levice by nejradši všechno utratili a já říkám, musíme jaký udělat, vydělat, aby jsme to mohli vlastně potom spravedlivě rozdělit. No. Já jsem rád, že tady máme dobrou kandidátku a doufám, že tady uspějeme. Se pane Vařeko ještě nemluvil konkrétně, jaký je tady program. Já jsem psal po cestě Prachařovi, nevím, jestli jste mluvili, že ten, tady je nějaký problém obchvat hlavně. Dobře to je. No. Nevím, jestli mi ministr dopravy, počkejte, se podívám, jestli mi náhodou neodepsal. Zpravda číslo. Ne, tak já jsem se připravoval až na poslední chvíli, nevím, asi tu pan Vařeka říkal, co je jako hlavní program. 22, já tady. On napsal jen 15-17, že zajistím to, ale nenapsal ještě, no tak se omlouvám. Ale kdyby mi odepsal, tak vám řeknu poslední stav. My jsme bohužel ten náš stát převzali skutečně takovým těžkým stavům jako, a myslím si, že ta dopravní infrastruktura je základ. My za těch 25 let bohužel jsme nestihli postavit tu základní páteřní dálniční síť a nemáme ani rychlovlaky, na to se soustředíme, ale náš stát je paralyzován těmi zákony a různé zákony o veřejných zakázkách, nemáme vykoupené pozemky, nemáme projekty, tak to se snažíme teďka dohnat, protože si myslím, že to je jako základ. No. Takže nevím, co tady všechno vás trápí, to asi pan Vářeka řekl, ale ten obchvat, se na to jako zkusíme podívat. Já jsem na ministerstvu financí skutečně, často ta infrastruktura je vlastně spojená s ekologickými zakázkami a s revitalizací, tak se snažíme vlastně dělat přednostně tyhle zakázky, aby na to navazovaly nějaké ty infrastrukturní záležitosti. No. Já jsem člověk, který pracoval v biznisu celý život, pro mě je to snad nejhorší období mého života, protože veřejná správa funguje absolutně nelogicky, pomalý, byrokraticky. V podstatě si vystačí sama s médiami, ani nepotřebuju jako lidi, takže je to skutečně takový zážitek, ne úplně dobrý. Nicméně si myslím, že to naše hnutí se mu daří, stále máme jako podporu a budeme se snažit, aby jsme skutečně plnili to, co jsme řekli. My jsme toho moc nenaslibovali. Já jsem sliboval, že nezvýšíme daně, když sociální by rádi navýšili, ale já to stále držím a postavil jsem takový rozpočet,
že navýšíme i důchody o 205 korun, navýšujeme platy státních zaměstnanců, pustili jsme peníze na výstavbu mateřských škol, základních škol, protože tenhle stát ani neuměl spočítat, kolik se tu rodí dětí. Nám chybí mateřské školy, nevím, jak je to tady. A, takže pustili jsme všechno, dopravní infrastrukturu, a nicméně se mi povedlo, i když jsme to pustili, udržet ten státní dluh, že se nezmění 2013-15 a absolutně se dokonce zníží o 3%. Takže ministerstvo řídím jako firmu, všichni říkali, že to nedá řídit jako firmu, já řídím jako firmu, nakupuju za poloviční cenu. No je to tak, tak hlavně tam, co tam byli na těch ekologických zakázkách, tam kradli, to bylo neuvěřitelné. Kalousek vlastně chtěl ukrást na jednou 60 miliard, co si pamatujete na tu velkou ekologickou zakázku. Takže skutečně se snažím dát do pořádku finanční správu, celní správu a chceme zavést teda systémy, aby skutečně se to přerozdělovalo spravedlivě, aby taky jako platili daně všichni, nejen někteří. Takže je to běh na dlouhou trať, nicméně tomu věřím. Bohužel samozřejmě v rámci koalice se musíme stále nějak domlouvat. A sice nás pomlouvá, že my jsme populistický, ale myslím si, že nejvíc populistická je ČSSD, ta stále něco slibuje a potom oni přijdou za mnou a vlastně vydírá, že já to nechci dát, ale já myslím, že státu není na to, aby se staralo všechny, stát je tu na to, aby vytvořil podmínky, my jsme tu na to, aby jsme spravedlivě rozdělili ty peníze a ty, kteří posílo pracovali, aby měli důstojný důchod a důstojné důchody. Ale taky máme problémy se sociálními záležitostmi, kde se to zneužívá, máme plno nezaměstnaných, ale zase potom je otázka, proč ve všech stavebních firmách je sami Ukrajinec a v restauracích, hotelích a maloobchodě sami Slovák a Polák. Takže je to otázka zneužívání sociálních dávek na sociální bydlení a tak dále. Takže ten stát není funkční a na to do pořádku chvilku to potrvá. Nicméně jsem optimista. Něco jsme začali, snad to přežiju také osobně, protože je to skutečně extrémně náročné. Já jsem pracoval vždycky velice intenzivně, ale aspoň sobotu jsem měl volno. No, teďka nemám volno nikdy, dneska je vlastně sobota, víte, jsem tady. No, takže jedeme tě meetingy a těším se, že tě volby jsou za 3 týdny a že snad to nějak dobře dopadne. Za nás kandiduje 486 kandidátek. Je to 9750 kandidátů, z těchto jsem vybral já 4, jenom v Praze, a budu se modlit, že naše hnutí vybralo ty správné a že nebude z toho nějaká ostuda. My na rozdíl od těch tradičních politických stran, pokud zjistíme, že někdo nám udělá ostudu, tak hned ho vyloučíme a vyškrtneme, na rozdíl od jiných, kteří to kryjou, ale doufejme, že to naše hnutí se to pohlídalo, protože je plno politických turistů, kteří různě chodí a teďka my jsme populární, tak jsme i atraktivní, ale snad to bude jako v pořádku. Takže děkuji, že můžu tady vystoupit, jsem překvapen, jestli tady. Teďka jsem si vás neviděl zařadit, když jsem vás viděl z dálky, kde jsem vás viděl naposledy. No. Úžasný, že jste si vzpomněl. Tak už mlčím. Každopádně, kam ještě vaše kroky povedou dnes odpoledne? Ne, už já budu tady, jako. No už, tak to je skvělý. Dneska mám dokonce večeři s mojí ženou, lebo jsem už neviděla. Vy jste totiž hodně, vy jste rychlí a máte tak na bránu, takže než jestli jste si nestačili všechno říct, tak teď máte šanci s panem Vařekou. Děkuji za slovo. Já bych nerad, aby pan minister utekl, než mu položím nějakou otázku. Víte, Příbram má přeci jenom několik takových specialit a jednou tou smutnou bohužel je to, že Příbram má velmi, velmi vysokou nezaměstnanost. Je to město s největší mírou nezaměstnanosti v rámci okresu, v rámci kraje, a nejbližší podobné město s takovou nezaměstnaností nalezneme až v severních Čechách. Tak jsem se chtěl zeptat pana ministra při této příležitosti, jestli nám bude partnerem v budoucnu v tom, abychom mohli s touto situací nějakým způsobem pohnout. Slyšel, lebo jsem četl tu prachařovou SMS-ku, já ji nejdřív přečtu, jo? Takže minister dopravy píše,
Aktuálně teď v okolí Příbrami je křižovatka R4 Skalka a pokračování má Písek. Výběrové řízení na křižovatku probíhá zahájení letos nebo první kvartál 2015. Cesta je mimo ten financovaná z národních zdrojů. Bližší ještě doplní. No, tak víte, prachař maká na tom vašem okruhu. No a co jste se ptal? Ptal jsem se, jestli může být ministerstvo financí, eventuálně ministerstvo pro místní rozvoj, nápomocno v té situaci, která tady v Příbrami je, co se nezaměstnanosti týče, protože nezaměstnanost plodí dále kriminalitu, jedno od druhého nelze oddělit, takže bychom velmi rádi řešili nějakým způsobem příčinu. No jasně, no víte, ten stát on funguje tak, že vlastně ty lidi tam ani, a hlavně politici, oni nerozhodují. Tam je takový dobrý zvyk, hlavně sociální to dělají na všechny komise. Komise, výbor, rada, tohle tvoří a nikdo nic jako pořádně jako nedělá. Já si myslím, že my musíme aktivně přinesem ty investory. Jo? Že jednak teda musíme mluvit se jinými řečmi, jak oni. Já jsem byl teďka se Zemanem v Paříži a jsem tam potkal strašně moc podnikatelů a mimochodem jsem mluvil i zástupcem Airbusu a říkali, že možná by nějaké vědecko-technické centrum tady udělali a taky musíme dělat zahraniční politiku, ne jak dělal pan Schwarzenberg, že kvůli Dalajlámovi, tak fajn, tak já taky jako, že lidské práva to podporuju, ale zase kvůli tomu, že nemáme biznis s Čínou, to si myslím, že je blbost. Takže Čína je bohatá, my potřebujeme tady investory, nám se daří hlavně Jižní Korea tady investuje velice významně. Teďka jsme vlastně podepsali investici výrobnu pneumatik a další, takže my musíme jít aktivně tam, kde jsou peníze. A vytvořit a snažit se vlastně dovést sem ty investory a tady na to podmínky. No a investor každý samozřejmě se ptá na dopravní infrastrukturu, cenu energii. Po cestě jsme někde, kde jsem to byl, tam je na benzíně, to si kupoval noviny a za tím byl šílený solárné pole. Jo? Tunel jak prase, 1000 miliard nás to bude stát. A kolik těch politiků je majiteli těch solárních elektrán? 1000 miliard. Když máte doma účtenku od ČEZu, tak se tam podívejte na kolonku obnovitelné zdroje. Všichni za to platíme. Ročně 44 miliard. 15 dává stát a 44 dávají firmy a vy. A toto je neskutečný průser, protože ceny energií samozřejmě jsou důležité pro toho investora. Potom je to samozřejmě vlastně pracovní síla. Tam si myslím, že historicky český národ jsme byli špička v Evropě do druhé světové války. No, bohužel dneska je taková atmosféra, že všichni rodiče chtějí mít vysokoškoláky, máme 59 soukromých škol, všichni chtějí mít jako, a my potřebujeme technické vzdělání, potřebujeme průmyslovky a bohužel kdysi dávno manuální práce, zedník to byl někdo, truhlář taky, instalatér, to byl úzký profil kdysi dávno a teďka mají všichni vysokou školu. No, a ten průmysl a vlastně hospodářství potřebuje nějaké profese, které se nedostává. Potom ty firmy vlastně musí sami to jako suplovat. Takže toto je důležité. No a potom samozřejmě ty pobídky proti investory a musíme být aktivní. A já myslím, že taky se chováme jinak teďka v Evropě. Osobně sám teďka organizuju setkání asi 6 ministrů financí, přijdou do Prahy a mluvíme spolu, protože my jsme předtím nemluvili. Nečasová vláda podporovala Velkou Británii, ne? Asi měli pocit, že jsme taky ostrov a že máme ropu a plyn, ale bohužel nemáme a místo toho, aby jsme byli v Evropě pragmatický, protože tam bohužel rozhoduje někdo a my máme z toho profit. Vemte si jenom, od vstupu do Evropy jsme mohli dostat 1580 miliard do roku 2020 a z toho 50 miliard nevyužijeme, protože jsme nebyli schopni ani čerpat ty peníze. Takže je to všechno o lidech. Jo? A já jsem rád, že pan Mařeka taky jde do politiky, protože není jednoduché vlastně přesvědčit lidi, kteří v životě dotáhli něco, aby, a je to skutečně oběť, jako můžu si dělat srandu, šli do těch politiky. Já jsem ukecal pana Hlavatého, podnikatele roku, majitel Jutí Dvor Králové, zaměstnává
3000 lidí, že bude kandidovat do Senátu, protože jednoducho lidi z biznisu, živnostníci, podnikatele, kteří mají zodpovědnost, protože dneska podnikat a zaměstnávat lidi je velká zodpovědnost, dát jim každý měsíc výplatu, tak nikdy nechtěli jít do politiky. A politik, přece Aristoteles říkal, že to je nejlepší z nás, to jsou ty nejmoudřejší, nejpracovitější, nejmorálnější, no nějak se to nepovedlo vlastně od roku, nevím. Od toho, když vlastně, ono to kdysi napsal Baťa, 1937, jak to tu má fungovat, no akorát ten Klaus si to v lednu 93 nepřečet. Kdyby to přečet a udělal to, tak tady to mohlo být lepší než ve Švýcarsku, no. Ale ještě stále je šance, já tomu věřím, že se to dá změnit, je to na dlouho a já pevně věřím, že se přidají další lidi, kteří jdou do politiky ne proto, aby si vylepšili, ale aby něco udělali a vrátili to ty zemi za to, že teda měli i to štěstí, já jsem je taky štěstí, i když samozřejmě jsem trošku pracovitý a já si myslím, že ta skutečná politika má být nějaká věc veřejná a ne jako, lidi by už mali konečně pochopit, že tady 25 let jsou to stejný lidé, které stále mluví, sluví a neplní. A když jdou s volbám, skutečně oni přemýšlet, že by neměli volit stále.